Ahoj lidi, vítám z nového videa a dneska tady máme reakci na Fizzyho. A přemýšlím, co dáme, jsme dělali minulé text toho zákazu. Tak. Naplnil jsem byt mého kamaráda s Lizem. Ta to mě určitě zajímá, tak toto se podíváme. Jasně. Ale fakt, jo. Čau lidi, sledujte, tohle je fakt hustý, no. Jo, ale jako to muselo být, jak to tam narval, ty. Ježiši, ta reakce do... Počkej, ty máš na sobě boty? Jo, protože jsou wow, ty máš na sobě boty. No, Domčo, já ti nevím, tady by si asi mohl sundat, ať nepraskne nějaká trampolína. Já si je sundám, ale lidi, kdyby se nechtěli vy, tak je najdete na stránce www.fizzyshop.cz, takže běžte a utíkejte. Zase reklama. Jo, dobrá, tak pojď. Já si to jdu pořádně užít s klukama. Wow, tak běž, Domčo, no, běž. No to si já nedivím. Stavěním těhle trampolín. Upřímně jsem rád, že už jsme to postavili. Já jsem takový debil, že oni to mohli postavit vevnitř. Já jsem si furt myslela, že to stavili venku a přenesli to. Jsme z toho trošku vyčerpaní, ale no, se nedivím ani. Dneska budeme skákat až do noci. Takže pokud se vám takovýhle videa líbí, tak rozhodně mi se klikněte na tlačítko lajku. Chlame, kde to bylo? V létě, to, ale to jsem musel pěkně napotit. Teda. A klikejte. Když to bylo v srpnu. Já, mě teda, mě připomínáš Fizzyho, že to je zvíře. No, nevím, už padám. Ne, mě připomínáš Tarryho, všude leze. Ale dobrý, nic se mi nestalo, ale kde jsou kluci zase? No, to tady je, co se to tady těch kostek, je to tady docela dobrý, sledujte. Domčo, chytej. Ježiši Maria, jako toho, jako si myslíš, že jednu kostku moje Danovi ho bombarduješ, jo? Je debil. Kdybych toto udělal já. Já půjdu na co vylévám, ale takový extremista nejsou, že by mě to metr vyletělo do vzduchu. To asi není dobrý nápad skákat letím na trampolínce. A ten Fizzy, ten Fizzy ani neví, že ten Vítě na co vylel. No ale kluci, Vítě má pravdu, zkuste se trefit. Humy kousek. Na komentáři. Humy byl blízko, hashtag. Humy to trafil, hashtag. A ten Humy, jak tam dal dva. Domčo nedá. Nedá, to je jasný. Ten Humy trál tři. Tady vidět, že to je basketbalista. Fakt hodněkrát, ale koukejte na mě, já jsem fakt mistr, dám to dokonce i po zádu. Jasně. Pazím. Střih, tak a natržil to stejně. To jsem byl určitě střih, ale to je jedno. Ale určitě to bude tvarem míčku. Lidi, koukejte, kde se momentálně nacházím. Jak můžete vidět, tak za mnou je všude prostor pod trampolínama, kde je opravdu hrozně moc místa. Myslím si, že kdybychom měli nějaký deky, tak bychom tady dokázali udělat tajný pongr. Nebo třeba tajný herní dom. Je, to prosím tě, jenom to nedělej. To jenom to nedělej, prosím. Takže asi až příště, ale říkám si, že i cestou by se tady dalo dobře schovávat, kdyby asi kluci nevěděli, že jsem tady momentálně. Řve, že neví, no, bez tak, že neví, kdy jsi tam. Už vylez, já chci skákat. Ale vítaj tak. To se tady vážně tolik nutíš, že jsi zapl PS5-ku? Ne, nenudím, ale chtěl jsem si prostě zahrát Fortnite. No, zajímavý, celkem koukám, že to máš i dost před sebou, to je docela výhoda, bejt na tej trampolíně. Jo, to je super. Ježiš, já to nemám ani nikdy. Ne, Domčo, víš co, napadá mě další challenge, pojď
Ještě by si zrovna mohl postavit mraky z automatu s odlezným hrama jako třeba teken. No, to jsem se já, to teken bylo. Jo. Sklenička s vodou. No, a vy musíte jít kolem dokola tak, abyste ji neschodili. Ježiši Maria, to bude zase tady debilní challenge. Tak jo, doufám, že to zvládnu, ale proti klukům mám trošku nevýhodu, protože jsem nejtěžší z nich. No, tak jo, mé sklenička je připravená, tak pojď. Bylo je to při čtvrtém kroku. Na dva, tři, čtyři a rovnit. To dá vítě, tak šetří už zůstat určitě. A zase tam fyzi nebude, ze fyzi zase bude nám točit. Měl už další krok. Mě to hudaje. Tak? Umyslí! Vítěl. Protože utěkal. To je minuté. No teda všude pod tebou je voda. Bohužel nesvládl to. Ach jo, takže jsem prohrál. No bohužel. Humejku budu mít. Vítěl, kde tam jsem byl. Nehrdina. Jenom nemá, když je to plišák. Tě zaskákal na trampolíně. To jo! Píťo? No? Ty se tady připravuješ ke spánku? Jo, dneska ne. Tady chci jít spát. Připravuješ k tomu, abych si... No, to je hezký, že chci spát na trampolíně, ale měl bys s námi ještě blbnout. No, ale já už jsem docela unavený a tady je to strašně pohodlný. Fakt? A nebylo by pohodlnější lehnout si vedle do těch molitanových kostek? No, asi bude, to mě nenapadlo, ale teď už to nechám vám, já budu ležet tady. No, dobrá, tak jo, já se jdu podívat, co dělají kluci. Jo. Tetičky, flejujte jako obří, ještě jste, tam jste, to jste, to Jo, to video fakeoval. No přesně tak, malý provedení. A? No kluci, radši na to nelezte, tohle moc stabilní není. Ale mě už to není věž, máme po. Víťo? Máme po. Netvrdil jsi mi náhodou, že jsi už unavený a chceš... Jak to má ty esítka, nebo co tam je? A doufám, že nevadí, že jsem vzal tvoje oblíbený sušenky. Aha, ty nezítko. No, asi moc nevadí, i když nezeptal ses. No promiň, příště se zeptám, ale jsou fakt dobrý. No dobrá, a jestli tady takhle níš a nespíš, tak si myslím, že by si mohl dát s námi nervalku. No dobře, ale hned potom si jdu zase lehnout. To se budu dívat. Dobrá, tak pojď, jdeme na ní. Jo, skvělej nápad, Fizi, za chvilku začínáme pořádnou nervalku, ale mezi tím se zde postavil krásnou stěnu, kterou mi nikdo nezbůrá. No pěkný. Co? Zvolám se si sám, no a konci, válka začíná. Ty, dva, jedna, teď. Válka se už měla startuje, ty už je to třeba na to. No, pěkný. Lidi, klukům už došly náboje a mě taky, ale podle mě jsem vyhrál, protože jsem byl nejmínkrát zasáhnutý. No, nevím, Víťo. Víťo, určitě jsi nevyhrál. Tebe jsem teď sestřelil a umělo už dávno. No, to znamená, že domčil jsi tam ty spíš výherce. Jo, vyhrál jsem tuhle nervalku. No, nevím. Každopádně rozhodně si měl poslední náboj. Taky, lidi, pokud se vám tohle dnešní video s trampolínovým parkem u mě do... No, tak se mějte hezky, dávejte líky a čau.